Koktejly zvoní. Dva veselí pánové se usazují v baru. Představte si, že nejsou vaši průměrní barmany, ale archeologové, kteří se právě vrátili z expedice. Představte si je, jak oprašují relikvie, odhalují záhady. Mysleli byste si, že jsou to jen dva kamarádi, kteří se odreagovávají, ale je to víc. Je příběh dobrodružství, objevování. Nahlédněte do jejich světa. Představte si starověké ruiny, zapomenuté civilizace, tajemství skrytá po staletí. Jejich smích maskuje vzrušení z nebezpečí, euforii z nových objevů. Jejich příběhy, okno do neviděného světa, světa čekajícího na objevení. Každý artefakt, dílek skládačky historie. Každá expedice, krok blíže k rozluštění naší minulosti. Dva archeologové, bar a svět plný tajemství. Není to jen večer venku, je to cesta do análů času. Pamatujte, svět je plný záhad, které čekají na vaše objevení.